11 lidí se v noci zranilo při havárii autobusu městské hromadné dopravy v Brně. Autobus narazil do sloupu veřejného osvětlení na frekventované čtyřproudové silnici před půlnocí, a to v městské části Komín. V noční lince v té době cestovalo 30 lidí. Tři z nich, včetně řidiče, utrpěli těžká zranění a skončili v brněnských nemocnicích. Většinu zraněných ošetřili zdravotníci přímo na místě. Nejčastěji se jednalo o úrazy hlavy nebo končetin. Na místě jsme měli 4 jednotky, v době našeho příjezdu byli téměř všichni cestující mimo autobus. My jsme jednu osobu vynesli z autobusu pomocí páteřové desky. Pomáhali jsme zdravotnické záchranné službě s přenášením pacientů. No tak a přední část toho autobusu je demolovaná po tom kontaktu s tím stožárem trolejového vedení, takže tam naši technici budou v garáži rozhodovat, ale ta škoda je opravdu velká. Tady ta událost je samozřejmě jedna z výjimečných v posledních několika letech, jednak tím průběhem, a samozřejmě my budeme čekat na výsledky vyšetřování, protože na základě těch informací nebo na základě indicí, které máme na místě, tak není jasná příčina.